I'm back. Že jdu na High Rocks. Vůbec nevím, co mám čekat. Já jsem teda vyšel o 10 minut rychleji, než jsem si myslela. Dneska je středa a v pátek mám High Rocks v Berlíně, na který nakonec jedeme až v pátek ráno a pak zase v pátek večer jedeme domů, protože se nám nechtělo utrácet za ubytko a závodím až v pátek večer. Takže stejně nevím, co bychom tam dělali celý pátek, když jakoby nebudu moc se hejbat nebo tak, aby jsem prostě byla ready. Takže prostě strávíme páteční dopoledne na cestě, nějak to tam pak rozchodím trošku, natočím vám tam všechno, cestu, celý přípravy a možná si pak nějak sednu a řeknu vám, jak jsem se na to připravovala, nepřipravovala, jak dlouho, jaký jsou moje nějaký cíle teďka v tom a tak dál. Teď to je můj první závod, pak mám další ještě v září na Tenerife a v říjnu s kamarádkou v Německu v nějaký vesnici, nevím úplně nějaký jiný. Tak jo, už tady máme čtvrtek. A já jsem si právě vybrala outfit, v kterém poběžím. Budou to tady ty Gymshark kraťasy, moje protein podprsenka a boty mám tights, tady prostě nějaký Puma Velocity něco. Nejsou to takový ty přímo na High Rocks, ale jsou docela dobrý. Nebo jako běží se mi v nich dobře a i ty disciplíny se mi v nich dělají dobře. Občas mi to klouže na angličácích, takže doufám, že tam nebudu moc klouzat. A pak tady mám ještě záložní. A to je vlastně ta stejná podprsenka, akorát bílá. A tady ty kraťasy. Akorát, že to mi přišlo, že není tak pěkný, než ty, jako ty úplný. Ale já prostě nemám žádný sety. Jakože chtěla jsem třeba nějaký mít modrý nebo tak, ale vypadá to strašně, protože prostě nemám dvě stejné barvy. A tady do toho bagu si dám všechny věci. A doufám, že dostanu takovou tu, prostě ten High Rocks čtvereček. Tak, já dneska už jedu trošku jako carb load, nebo už včera večer jsem si dávala docela sachry a dneska bych chtěla celý den co nejvíc do sebe nacpat těch sacharidů, trošku uberu na tucích i na bílkovinách a ráno začínám ovesnou kaší. Jinak, co jsem tak slyšela, tak v tom Berlíně je brutální vedro. A rock zone je mnohem delší, než bývá. Takže ideální podmínky pro první High Rocks. A já mám největší strach z toho, že se tam prostě ztratím, že jako nebudu vědět, kam mám běžet, protože tam je prý kilometrový okruh, pak se jako vběhne do haly a vždycky tam máte jít k tomu danému cvičení, prostě stanovišti nebo k tomu danému cviku. A já si je pořád nepamatuju za sebou. Já si je nejsem schopná zapamatovat. Takže já se bojím, že tam prostě ztratím. A že budu mít nějaký penalizace za to, že jsem běžela někam, kam jsem vůbec běžet neměla. To je reálně můj největší strach. Ale těším se. A furt si opakuju, že to je můj odrazový jako bod k dalším závodům, až to nemám přepálit. Ale já jsem prostě takovej ten typ, co za každou cenu chce vyhrát, i když víš, že jako nemá šanci. Takže se trošku bojím toho, že to přepálím. Takže si to teďka jdu v klidu sníst, uklidím to tady a za 15 minut jdu na poslední tréninky. Tak jo, vítejte u jídla číslo 3. Tuňák ve vlastní šťávě. Pasta a hřebečera. Domácí kečup. Je to oběd, bude to náš oběd ve 3:45, skoro v půl. Ale dřív jsme to nestihli. A měli jsme ten snack asi v 11, takže to zase není zase tak strašný, nejedli jsme 4 hodiny. Dobrý. Pak už bude asi jenom večeře, ale podle mě jsem těch sachrů za tolik neměla, takže to ještě budu muset nějak dohnat trošku. Zkusím si to pak naházet do tabelek, doufám, že to bude nějakých
300 gramů sacharidů aspoň. Nebo aspoň, to by bylo tak akorát. A zítra ještě dopoledne taky přes oběd, na oběd hodně a pak už ne, abych byla lehká na závod. Závod začíná v 17:10. Takže to už bych chtěla jenom třeba 2 hodinky před závodem si dát něco. A pak akorát už jenom gel. No a budu doufat, že mi to pomůže. Ale věřím, že jo, jako na půlmaratonu mi to extrémně pomohlo, tady to jako ten carb loading a ta strava. Když jsem to první půlmaraton jsem to nedělala, to jsem si dala jenom prostě hodně sacharidů večer předtím. Druhý jsem to udělala, extrémně mi to pomohlo. Hyrox je teda něco trošku jiného než půlmaraton, ale ten princip by si myslím, že by měl být dost podobný. Takže tak. To je podle mě třeba 250 gramů těstovin na plus skoro, takže tak 100 až 120 gramů zasyrová a jenom jedna plechovka peltu nějaká, no. Takže to je asi kolik? 150 gramů. A malinko tady nějakýho, něco jako parmezán. Trošku fejkový parmezán, ale bude to dobrý. Nevěřím tomu, ale dneska je den D. Já to pořád nějak nechápu, že už je to dneska, ale pojďme si tady zabalit batoh a říct u toho něco málo o tom, jako proč Hyrox, co je Hyrox a tak dál. Hyrox je teda, pro ty, co nevědí, soutěž ve fitness, kombinace běhu a silového tréninku v podstatě. Je to koncept, který měl spojit ty, co se snaží jak běhat, tak nějakým způsobem cvičit. A mně se na tom strašně líbí to, že je to vlastně celý ten sport extrémně podporuje zdraví a to, aby jsme se hejbali takovou tu jako v uvozovkách dlouhověkost. Zvětšuje to rozhodně prostě VO2 max. Myslím si, že je to skvělý v tom, že ať už jdete dělat jakoby cokoliv, tak tím v podstatě trénujete na Hyrox. Jo? Když si půjdete zaběhat, tak nějakým způsobem na to vlastně trénujete. Když půjdete cvičit do fitka, klasický silový trénink, tak vám to taky nějak pomůže. Jo? A vlastně to je ta hlavní věc, která mě na tom extrémně zaujala. V tom, že máte, samozřejmě pokud nechcete být nějaký jako elitní atleti, tak máte strašnou volnost v tom, co jakoby můžete cvičit a trénovat, protože já když jsem chtěla dělat bikini fitness před pár lety, tak mě to strašně svazovalo v tom, že už jsem nemohla prostě tolik dělat ostatní věci, jakože běhat, nemohla jsem hrát fotbal a tak podobně, protože jít na trénink těžký nohou a potom si jít zaběhat, to fakt není moc příjemný, nebo o tom hrát zápas. Já jsem se asi 2,5 měsíce zpátky rozhodla, že půjdu vyzkoušet Hyrox, protože upřímně už jsem hledala něco, co by mohlo být takový jako nějaký můj cíl, nějaká soutěž nebo něco, na co bych se mohla připravovat. Protože mě jako baví extrémně cvičit jen tak pro radost, běhat, ale chtěla jsem tam mít něco, na co se jakoby připravím a v čem se budu moc zlepšovat. Protože už dávno jsem hrála fotbal, tak tam byl vždycky nějaký zápas. Potom jsem chtěla dělat bikini fitness, tak tam měly být cíl nějaký závody. Z toho plochy nakonec teda sešlo, protože jsem si uvědomila, že ten estetický cíl, že vlastně cíl toho všeho je jenom to, že se stoupnete na stage, není absolutně něco, co by mě lákalo, protože ať už kvůli jako různým poruchám příjmu potravy, a už celkově kvůli tomu, jak moc je to nezdraví v tom přibírání a hubnutí pořád dokola a zkrátka v tom, že by mi to mnohem víc vzalo, než dalo, tak jsem se rozhodla, že do toho nepůjdu, potom jsem si zkusila půlmaraton, to mě extrémně bavilo, ale chybělo mi tam potom zase ten silový trénink, protože jsem hodně běhala, schodila jsem teda hodně svalů a zkrátka chyběl mi tam ten silový trénink. Takže jsem potom zase začala cvičit a nějaký rok jsem tak nějak cvičila, občas jsem si šla zaběhat a
vlastně když jsem objevila Hyrox, tak mě vůbec nenapadlo, že bych si to šla zkusit, protože to bylo takový to, že jako to jsou ty hybrid athletes a tady to umějí od každého trošku, takže vlastně neumějí nic. A tak jsem se zase jela dál to svoje. No a potom se to nějak zlomilo a řekla jsem si, že bych si to strašně ráda zkusila. A extrémně mě to chytlo. 2 měsíce jsem na to trénovala. Nemůžu říct teda, že by ten můj tréninkový plán byl nějaký úplně vymakaný. Spíš jsem si to tak jako zkoušela s tím, že jsem neměla vůbec přístup třeba k saním. Ty jsem si vyzkoušela tak 4krát, možná 5krát. Takže je to taková fakt zkouška a odrazový můstek k dalším závodům, protože už mám přihlášení další 2. Ale strašně se těším, jako vůbec nevím vlastně, co mě čeká, jo. Že já sice jako jsem se už zkusila ty disciplíny, zkusila jsem si samozřejmě běhat, ale vůbec nevím, co mě čeká tam, jako na tom závodě. Takže v tom je to takový strašně zvláštní, ale těším se na to, zároveň se bojím. A doufám, že to hlavně přežiju ve zdraví, to je jako dnešní cíl. Mám v hlavě trošku nějaký čas, za který bych to chtěla dát, ale když to nedám, tak si musím prostě říct, že to je v pohodě, že to je první závod, že to je zkouška a že hlavně chci být lepší na těch dalších závodech. No, tak jo, už jsem ráda, malinko jsem se namalovala, jenom abych se cítila dobře. A fit check, pohodlný tepláky, tričko z Exalted a půjdu zbudit Kubu a za chviličku pojedeme. Chceme vyrážet nějak ve 7:45. Budeme tam podle mě z takových 5 hodin, protože se chci zastavit každých 1,5 hodiny aspoň a trošku si projít, udělat pár třepů a tak. A startuju až v 5, takže tam budeme snad dostatečně brzo předtím, abych se tam celý prošla, nastudovala trasu a tak. Tady je Rise and Shine, Hyrox Berlin, řeze včera. Co ukáž? Event Info Guide. To je včerejšek. No, že tam je prostě jako i nějaký program pro nějaká stage a program pro ostatní. To je včerejšek, ale na dnešek tam podle mě bude něco podobného. Dobrý. Takže jdem? Jedem. Mám tady, říkala jsem flat white, že chci, ale podle mě mi udělali cappuccino. Nevadí. Začínám být dosti nervózní. Poslední a první velký jídlo dne. Kuřecí. Rejží, kurňa. Asi 80 gramů rejže a 100 gramů kuřecího. A kečup. To je dobrý. Ale možná bych si radši dala to Five Guys, než kuře s rejží, teda upřímně. Hodnocení Five Guys. 15 z 10. Kolik z 10? 15. Já 10. Co mám za 2 hodiny závod, ale momentálně se nacházím tady. To taky.
Tady to si mám dát na kotník, prý takhle. A tady jsem dostala to svoje číslo. Mega. Vůbec nevím, co mám dělat. Tohleto je to, co mi dá dneska energii, věřím tomu. Tady je můj největší strach to, že zatáhnu za to lano a prostě se to ani nehne. Toho se fakt nejvíc bojím. Hej, a tamhle jenom jeden. Tam jsou dva a tam jsou tři vzadu. Ne, dva. Už je takhle velká dráha, ty vole, to je šílený. Mně přijde strašně brzo na to se rozcvičovat teď, já nevím, co mám dělat. Tak jo, pojď, aby nebyla ta tuhá dřevěná, nic jako nedělej. Ready? Asi všechny disciplíny a jako cítím se dobře, ale potom sled uši. Jakoby já jsem si dala jednu rovinku a cítila jsem, že ty nohy mám jako tu. Že fakt budu muset vyklepnout a běžet znovu. Jsem nervózně jak prasa. Začínám něčím měnit, ty vole, já jsem totiž úplně si dala úplně jsem si dala jako fokus. A stala jsem prostě ty disciplíny za sebou, jak jsou. A chtěla jsem si trošku zvednout tu teplotu. A dobrý? Ale škoda, že není třeba o 10 minut víc, asi to budu muset jít celý ještě jednou.
18. Dobrý. Já to nechápu. Já jsem to dala vyšel o 10 minut rychleji, než jsem si myslela. Jako ne, že bys byl úplně v pohodě, jo, ale čekal jsem, že tady lehneš a nestaneš. Jo. Mega dobrý. Já jsem chtěla něco říct, já jsem to dala ještě o 10 minut rychleji, než jsem si myslela. Mega dobrá. Šikovná. Jsem vyřízená, bolí mě hlava, jedem na jídlo. Kam? Jo. Ver? Nevím, to je jedno, ale potřebuji pět ještě. Okay. Hyrox Aftermath. To mě hlava jako svině. To je to sluníčko. Jako tělo je zatím v klidu, uvidíme, až se sednu a pak se zase rozejdu. Ale ty co, moje hlava. Tak znalé na hlavu. Ale je to strašně příjemný. Skvělý. Tak my tady chcípneme ještě žízní, hlavně, že to dneska sypala hlavu. Ice Bucket Challenge. Jo, škoda, že tam nebylo všude na každém rohu v tom tým zázemí jako voda, když jsi mohl natočit, kolik jsi chtěl. Škoda, tam nebylo. A jonťáky a takyhle věci, to je škoda, no. Kdyby tam bylo, jak to možná... Ale tak to bylo nějaký pití. Když ta voda není pitná, tak vím. Tak vím, Radši jdem. že jste vím celý zítřek. Taky už máme 2 týdny od závodu a tohle video momentálně troskotá na tom, že nejsem schopná to nějakým způsobem ukončit. Takže vám moc děkuju za slednutí tohohle videa, jestli se vám líbilo, určitě dejte like, napište mi tam nějaký komentář, prosím. A jestli si chcete se mnou zacvičit workout, tak mě sledujte na Instagramu, sledujte Mavi Academy a určitě dáme nějaký hyroxový pořádný trénink spolu. Jo? Můžu vám sdílet dál moji přípravu na další Hyrox, protože teďka už to bude mít nějakou strukturu. Takže jestli vás to zajímá, tak mi určitě napište a mějte se krásně. Doufám, že brzy u dalšího videa. Tak čau!